Použila jsem to čas. Stačí 15 minut a plíseň je pryč. No, co jsem říkal? Plíseň nemá žádnou šanci. Samo, mnoho tváří čistoty. Miluješ mě? Fakt? Asi moje láska. No začíš ty, už ji neuvidíš nikdy, tak si to ještě. Ona je kotička moje. Ukaž tato. Ale mohl bys to dojít? Ukaž tato, nemohl, já nejsem to. Co? Ukaž tato i tričko, jaký jsi koupila. Ne. Když přijde teďka, tak mu to ukážu. A ukážeš to manželovi svýmu, bejvalýmu. Když paní Šárka říká, tvůj bejvalý manžel. Co? A to jsi tak nervózní, že tě natáčí. Tak tohle to byla moje bejvalá manželka. Jsi měl krásnou manželku, co? No ale vykašlala se bohužel na mě, no. Už došly penízky, tak mě odkopla, no. Bohužel. No. Tak to vidíte, chlapi. Takhle to je prostě. Tahá, až vytahá, tak. Už, víš, už s tebou bejt nechci. To myslím vážně. No. Bohužel, no. Stalo se, no.